Diese menschenverachtende Brutalität erschüttert uns zutiefst. Sie muss jeden von uns entsetzen und beschämen. Dieser Terror ist durch nichts zu rechtfertigen und muss sofort beendet werden. Und ich möchte hier auch ganz deutlich sagen, wir akzeptieren keinerlei Unterstützung dieser feigen und widerwärtigen Verbrechen. Wir akzeptieren auch nicht, wenn grausamste Verbrechen gegen Kinder, Frauen und Männer bei uns in Deutschland auf den Straßen oder im Netz gefeiert werden, wenn Terror verherrlicht wird. Wir akzeptieren keine Israelfeindlichkeit und keinen Antisemitismus in Deutschland. Ich versichere dem israelischen Volk, der Knesset und der israelischen Regierung die volle und uneingeschränkte Solidarität des Deutschen Bundestags. Dámy a pánové, dobré ráno. Dnes v noci jsem se vrátil z Izraele, kde jsem absolvoval jednání s ministrem zahraničí Cohenem a také prezidentem Herzogem. Já jsem považoval za důležité osobně vyjádřit napadenému Izraeli jednoznačnou podporu za Českou republiku. Ten barbarský útok teroristů z Hamásu mě osobně naprosto šokoval, myslím, že šokoval úplně každého. Panu ministrovi Cohenovi jsem sdělil, že Česko plně podporuje právo Izraele na sebeobranu. To samozřejmě neznamená, že by Česko neuznávalo legitimní aspirace palestinského lidu, nicméně je potřeba jednoznačně říci, že Hamas tyto aspirace v žádném případě nereprezentuje. Nic palestinskému lidu nenabízí, než pouhý teror a další krveprolití. Vraždění, mučení, únosy civilistů do civilizovaného světa nepatří a já samozřejmě rozumím tomu, že to Izrael neponechá bez odezvy.